kde jsem studoval na fakultě ekonomicko-správní a v roce 2010 jsem absolvoval. Proč má smysl dokončit vysokou školu? Samozřejmě vysoká škola ti dá spoustu znalostí, ale, a to si myslím, že je důležitější, vysoká škola je doklad o tom, že jsi schopný 5 let něco aktivně vykonávat a jsi schopný to dotáhnout do konce. Nejspíš si teď myslíš, že máš spoustu starostí, ale za 5-10 let jich budeš mít několikanásobně víc. Budeš se starat o rodinu, budeš se starat o rodiče, budeš chodit do práce a na školu už nebudeš mít čas. V průběhu studia jsem si několikrát říkal, že tohle mi bude k ničemu. S časovým odstupem se na to dívám jinak. I to pitomé účetnictví, které jsem na ekonomce opakoval, je nakonec užitečné. A poslední věc, asi nejdůležitější, na vysoké škole se dá jednoduše a levně vycestovat. Třeba na Erasmus. A tam získáš zkušenosti na celý život. Dostuduj, má to smysl.